Buďte pozdraveni, dámy a pánové, již teda u dalšího, možná to teda bude zasážené, to vidíme jako u Half-Life kompletního průběhu hrou ze hry Call of Duty 1. Ano, konečně. Takže si bohle hlavně můžu poděkovat jednomu týpkovi, který má přezdívku Navid, který mi právě navedl k jednomu článku právě, takový poradný, kde mi právě pomohli, jak se teda zbavit těch privilegií, že jo, jak jsem tady právě s těmi problémy, ty administratorské privilegie. No a tam právě bylo, že stačilo odinstalovat prostě jednu z mnoha prostě těch aktualizací právě Windows 7, která právě tady hodně her zakázala, no. A jak jsem tak učinil, tak už zdá se, že tím fungují. Už mi tady fungovaly dvě hry, jako víc jsem neskoušel zatím, protože zase úplně nechci zkoušet každou hru hnedka instalovat, jo, abych to neměl tady narvaný počítač, ale takhle. Takže teďka nějaký toho zase nějaký informace, tak je to samozřejmě hra ze druhé světové války, že jo, která prostě přibližuje nějaké určité historické, že jo, bitvy, jakože třeba D&D, že jo, prostě vyvodění v Normandii a takhle, a to tady vlastně nebylo, to vlastně bylo až ve dvojce. Teďka tady byla třeba nějaká ta tanková bitva, co já vím a takhle, jakože, mám to úplně nastudovaný, jo, to se trochu omlouvám, úplně jaký dějepis, není úplně můj šálek kávy, když samozřejmě, jako něco taky vím, ale, tady z toho teďka úplně přesně jako by, vím, že by tady měly být takový historičtější prostě nějaký jako bitvy, no, ale to spíš až ty dvojice asi tam spouhaně jsou zaznamenaný, jo, tady jsou spíš míň, ale ty no, prostě to se tady se tady války a co dodat, no, každopádně hru vyvinulo studio Infinity Ward, který jakoby, můžeme zase doplnit ještě takovou jenom zajímavost, že to jsou vlastně jakoby, nevím, kolik tam tak bylo jako lidí, ale prostě pár týpků prostě odešli právě z 2015 Inc, myslím, že jak je Includes, si to pokračuje, nevím. Prostě to jsou ty týpci, kteří vyvinuli vlastně Medal of Honor Assault, že jo. Takže jako pár prostě si jich založil tady z to studio právě a pokračovali dál ve druhé světové války. Jako nevím, jestli se oni právě 2015 chtěli se jakoby udávat někam dál, protože vlastně pak vlastně vyšel ještě jméno Valor, že jo, a to bylo už takový boj v Vietnamu. Takže jestli právě třeba oni s tím nesouhlasili a chtěli třeba dál prostě na tohle téma, tak prostě si založili tady to a právě vznikl Call of Duty, no. A teda vydalo jim to Activision v roce 2003. A hra samozřejmě zaznamenala úplně nehorázný úspěch, byla to strašná bomba, strašná pecka, stejně jako Medal of Honor. Možná mi přišlo, že možná i Call of Duty bylo ještě trochu víc, protože přece jenom už to bylo novější, bylo to ještě asi možná víc akčnější, propracovanější a takhle. Hele, takže asi takhle jako každý to znáte, já myslím, že není co k tomu víc dodávat, takže mrhneme se na novou hru, dáme si tak střední, obvyklou a jdeme na výcvik, no. Ten snad proběhneme celkem rychle, ať si podíváme i dál kousek. A jinak samozřejmě příběh, jak jsem se k tomu dostal já, tak to už ani nevím, jako vím, že jsem to hrál už jako malej cap. A že hlavně pak jsem to měl zase toho Skillera X, jsem si to pak o něj odkoupil, protože on to měl v originálu, viď, tak jsem to taky chtěl víc samozřejmě, no. Peči jo, takhle. Jasný pohled umíš, no, teď můžeme tady koukat na tyhle ty obrázky, tak už nevím, už mi to dejte, já tím můžu koukat. Jinak je to, tady to hraju poprvé, co to, jako hraju v češtině, jo, jinak jsem to nikdy nehrál. Počkej, co mi to říkal? Mám se dívat, ne? Mě zbývají, jasně. Tak, a takhle jsem to nikdy neviděl, prostě, že to mají i takhle v češtině, že jo, počkej potom za útok, či takhle, ty jo. To je zajímavý. Jasný, to na našem kompasu, no, už bychom ale mohl, už můžu jít, ne? Vlastně, tak šel jsem, výborně, úkol dokončen, no, super, no. Jasný, jo, tak. Jdeme, překážka drahá, pojďte lidi, prasata, jdeme, proběhneme to tady. Jak hrajeme za nějakýho seržanta Martina nebo co, já ani nevím, já jsem to nikdy jako neštudoval, jo, přesně, za koho hrajeme, protože tady v té hře mi to ani nepřišlo nějak podstatný, že v podstatě, když jakoby tady příběh ani jakoby úplně není, že je to prostě válka, no. Ano, tak pěkný kulomety tady, no, to tady šijou, ať máme představu, tu, jak to asi bude vypadat v normální válce, tyjo, že jo. Což za chvilku mi představu mít samozřejmě budem, až budem mít výsledek první, viď. Tak, jasný, no jo, pojďte vy, Lemry, jste nějaký pomalý, ne? Jo, jsme vojín, Martin, no jasný, no tak, tak vememe si tadyhle M1, no. Takže dáme zmíření do terče. Počkej ještě. Teď, jo, já si myslím, že tam ještě jedno jako bez míření, jo, to je jedno, no to tady občas jedině to není, tak. Ano, paní odstřelovačka, takže na dálku, no, dvakrát trefíme cíl. Tak, teď to zkusíme bez míření. Počkej, nebo ne, ještě ne? Já občas, jako, pamatuji si to, ale ne úplně asi, no. Jo, počkej, to asi neuznávalo předtím, no, neuznávalo asi, jo.
No jasně, to mi je jasný, že s optikou je to mnohem přesnější, tak to je, od toho to je udělaný, že jo. Takže takhle s Tomášem tady pár vystřílíme, tak změníme na M1, tak a můžeme pokračovat dále, fungovat dále, tak chceme si teďka zahazet granátky krásně. Tak se sbírejte granátky, všechno se sbíráme, takže takhle. Hop, lehce nad to, tak tady to bude trošku víc nad to. Tak a tady to sem to a nazdar čau. Je to tak, je to tak. Jasný, shift ukročením útoku, no jasný. Tak ano, ano, teď jdeme položit bombičku, no. Hopla, sem to dáme, tak. Svištíme, makáme, ať se podíváme na první výsledek aspoň. Krásně při měsíčku, tak je to odbouchneme. A může fungovat. Jasně, všimneme si, no, stopky se tam objevily, ano. Tak, výborně, mody. Můžu pokračovat, můžu, viď? Tak jo, tak ahoj. Tak. Výborně, splněno. No, je nějaký moudrá vždycky, no. Tím se nebudeme moc zaobávat, protože to je zbytečné asi, že jo. Když je to v češtině, jak si dokáže přečtět sám jistě. Jo, tady zase nějaké ještě dodatečné informace o dnešním výsadku naší misi, no. Což si myslím, že asi vidět taky úplně nepotřebujeme, takže asi můžeme přeskočit. I když většinou jsem tady to tam nechával, ale jakoby, já nevím, no. Tady mi to nepřijde zase tak úplně podstatný, no, takže jdem do Greenkovský statku nějakýho v Anglii. 5. června 1944. No. Předměstí, no. Francie, tak co? Dobrý. Tak výborně, a náš první mise, krásně takhle předměstíčku. Při měsíčku, no a krásné noční prostě to, no. Tak, teďka jsme jako potišejší skláně, tak, když ho tady vlastně ho nejpnu, jo, vlastně vypnu, jo, až shiftem, že, jakože pašbičem, tak to zkusíme. Ty! A jako ty, halo, jako, jak jsi mě jako všiml, když jsem se plazil, jako to jsem dělal fakt takový bordel. Tak. Tady mi dokonce nechal i životky, kdyby mě náhodou tady ten baklážan oblížil, i když letě úplně neměl ke mně nenávist, neboť spíš radši uklízal se do bezpečí, no, uklidil se, snažil se teda uklízet, no, ale nevyšlo, jako víte, že grafika 2003, jako prostě zase tak nějak odpovídá, jako že to není žádná bomba, ale tak jako co jsme chtěli, že jo, revoluce přišla až rok později, že jo, s Far Cryem a Half-Lifem a dalšími, no, tak a chudák, měl pech, no jo, no, stane se. Tak jo, tady to vyvraždíme, tady ten bunker, když si krásně oni hrajou, a já tady vyruším. A víte, teď si prostě nevšimli, ty jo, až než jsem vystřelil, to jsem u nich byl blízko a šel jsem rychle. Prostě, ale tam ten dipek, ten si mě všiml až moc brzo, nevím. Ale tak to je jedno, ale. Do to se repes. Tak, ano, teď za chvilku přiletí tady naši chlapci. Výsadkáři další. A teď tady bude celkem slušná jakože mordovačka, no, hra uložená, no, tady to je dobrý, že teď se tu ukládá skoro. Ale taky netvrdím, že občas nebudu muset použít svoje uložení, protože občas to nebude úplně ideální. Tak já už jdu asi dopředu. Tamhle to začne vybuchovat, pak tady budou ty kulomety takhle, no. Je to nějaký trošku horší přemístění, já už to udělám teďka asi, no, právě. Protože, no, ohala, no, už. Je taky to velký bombarda, tady to by mělo pak vyhořet nějako, ne, nebo jak to bylo. Cčko, no to jsem chtěl, Cčko, tak. Ty kurva, vylez, vystrči rušky. Vůbec, teďka nevím, jestli tam můžu jít, ale to budu furt bombardovat, teda, já nevím, jestli to není úplně nebezpečný sem ještě líst. Tak, dobrý. Můžu vyplý, já jsem tam chtěl hodit ilmasný granátek, no teďka to nevybuchlo, takže super, no, už. Už ani nemusím, už se o to postarali takhle s nálety. Jak to vypadá s tebou, týpku, ty ještě. Asi už neotravuješ. Počkej, teďka jsem, jo, to vykopne, já jsem si říkal, že bych měl jít do toho druhého. Ano, to je tady, hle, jak si myslím. Vypl jsem ho, nebo jsem mi zase schoval do ústraní. No to je jedno. Tak, fungujeme dále, ale už tady máme MP40, výborně. Tak, jako Call of Duty 1, jsem se taky strašně nahrál, tyhle. Kurda, na kulomet jsem neočekával, protože to není kulomet, ale má MP40, takže stejně je to takový trošku rychlejší kanonáda, trošku čardáš. Jako kdo nehrál Call of Duty, viď, to zrovna, tady je z toho fakt jako, si nejsem jist, kdo by nehrál. Jo, Tomáš, já jsem šour.
A jak volou, jako jsem s tou M1 se taky nestříjí špatně, jo. Jen je to prostě pomalejší, že jo. Ale jakoby... MP40 jaký není k zahození, co si budem. Ale nechám si ještě. Počkej, teď se mi tady zdálo, že tady křičel, to jo, oni jsou všichni dole, ale není, dole je to takový masakr, no, no byl už, mi to tady všechno vybili chlapci. Chlapci jední ušetí. Tady pobyli, tak jdeme na další dvorky tady. Tady si kryjí, jasný, počkej, sorry, protože ten nepřítel není, není. Tak to tady po mně střílel, teď jsem tady byl zmatěn, ale nevadí, nevadí, ale v pohodě. Tak, ano. Nejhle vozovku velké zdravotnice, myslím, že nikde ne. Taky teďka tady bude konec, že jo, no. Jakoby první části, no. Tak, takže takhle, jo, jako... Celkem rychle do akce, no, jsme šli. A tak není to třeba ve srovnání třeba s jeden den s jedničkou, že tam jdeme do akce hnedka. Tam žádný výcviky nejsou, teda pokud si nezvolíte, že jo, jak jsem pak taky ukazoval v pozdějších chvílích po celé hře. Nech mi to teďka napadlo jako srovnání, no, i když samozřejmě to úplně je trošku ničem jiným. Jo, je tady to, no, je to nějaký trošku horší, krytí se třeba za krávama, mrtvýma, takhle. No, jaký to půjde, taky to půjde, nebojte se. Zvládneme všechno. Jsme ostřílený, tyjo, vojáci. Vojní rajní jsme ostřílení, takže rychle pojďte, pojďte za tohle. Takhle se schovat za stromeček. Počkej, Cčko, takhle. A teď trochu přeběhnu, no, asi. Takhle, kurňa, to je přímo proti palbě, to není úplně ideální, tyjo, přímo proti palbě, to jako... To se úplně nevidí, jako slušně, no. Dostal jsem tě slušnou čardáž a já nevím... Nevím, jestli tě toho vrsknout, no, někoho nic jenom mi v podstatě nezbývá, protože... Tady mám dělat, že jo, musím takhle rychle. Tak, ale chci už si lehnout, výborně, a jsme zatím. Teď tím plotem se nedoporučuji schovávat, neboť se dá rozstřelit. Takže vám úplně nepomůže. A teď jsem zvědavý, jestli mě vůbec slyšíte, protože tady ten cykem palba a já nevím, jako, jak to bude s tím zvukem, no. Tady si zase na prd, že prostě zvuk je do jednoho, no, takže prostě... A to pak musíte ještě třeba doseslabit do dalšího dílu třeba. A prostě by budete pak slyšet už jenom míň, no, jakože, kdyby tady bylo zase rozdělený krásně, že jo, hudba, střelba a mluvení, že jo, by to prostě bylo rozděleno. A nebo to v jednom, že tak nesnáším prostě. Jako v při nahrávání, že jo, jak mi to je jakoby jedno, jak to neřeším zvuky moc. Ale při nahrávání mi to prostě vadí, že jo. Protože chci, abyste si to taky nějak užili trochu víc, že jo, než prostě jenom slyšet jakoby pár zvuků, že jo. Počkej, to byl nepřítel, já jsem teďka zmatěn. Oni mají občas trošku podobnější ty, že jo, uniformy, jako samozřejmě detailně ne, ale jako podobnější tam trošku vypadají. Tak by to trošku zmátlo, jako když tam přijde mý, že jo. Že tady máme tady ten zmetka. Toho musí vyprout tadyhle z odsáď. Jsem vždycky pínal koltíkem, ale teď nemusím, protože mám jedničku. Nejhorší, že on teďka je na mě namířený asi. Takže asi jen tak nevypnu. Vyprul jsem ho, výborný. Tak, na chvilku klid. Družstvo, pohyb, jasně, jdeme. Ta hra uložená, výborně, to jsem potřeboval. Tak, a můžeme fungovat dále, počkej, já si vždycky jdu do lehu, místo toho bych šel do kletu jenom. Je to spíše chodit do lehu, ale teďka, že jo, takže stačí se prostě skrčit jenom. Ojojojojoj. Kolumečník, no jo, ale nic moc, jsem chtěl říct, přeběhnu. Tak, nevím proč teďka chodím zase furt s tou, jak jsem si vlastně volil, no to je jedno, prostě s tou jedničkou zase teď víc chodím než prostě s Tomášem, tyjo. To jak říkám, on se s ní střílí dobře, no. Tak, ahoj klomečníku, nazdar, čau. Ukončím tvůj tadyhle rozstřílení mýho týmu. Tak, výborně. Jak to tady ještě máme? Mě tady problémky už nemá, co dáme, to je zavřené. Dobrý, takže jo, takže jdeme do zadní části s tímto domem. Tak to bude taky celkem zajímavý, no. Teď už bude ten, tady bude ten hřbitov, že jo, tam bude taky mít pak ty klomety, že jo. Promiň, foli, nechtěl jsem tě sejmout. Počkej, byl to foli, ne? Foli. Tak. Ej, hřbitov, ne, proč jenom to není tady? Ne, není, jo, je tam kousek, jo, je tam, je to tak. Sereně, můj malej, tak zase si vzpomeneme na morčeta na útěku. Máme tak krátký, ty píčo. Ježiš, počkej, co? To bylo zase nepřítel, ty, protože se sem srali mít dva mít, jo. Teď zase chlapci budou umírat, jo, protože dostávají čaráž z těch kulometů. Folej, jasný, folej. Folej, kapitán, folej.
ten volej někam, musí volat někam. Že teďka muset kryt, nebo to bylo v té další části až? Ne, teďka musím vyplotat ty zmetci u toho, že? U toho protiletadláku, no. Nějak rozmasírovat to tady. Když to tak slyším, tyjo, já ty zvuky musím si tak asi zeslat, já si zeslám teďka, protože se obávám, že přes ty, jak tady jsou všechny ty kulomety, takhle, že to úplně neslyšíte, tyjo, nevím, možná jo, ale... Tak to rychle udělám ještě, proč ne, že jo. No, proč ne, jako... Důvodu je víc, proč ne, že to trochu zdržuji, no, ale vidíte prostě jenom jeden ovladač zvuku, no, což je vlastně strašná škoda, protože pak bude ticho a vy slyšíte fakt jako málo, no. Což jako prostě není úplně ideální, no. Ale tak co si budeme, no. Teda, co uděláme hlavně taky, co s tím naděláme spíš. Tak, bomba byla umístěna, to tady přeběhnu. Pokračujeme dále k dalšímu kulometnímu tomu zmetkoj. Protiletadlovýmu takhle. Tady vlastně pak budeme pokračovat, tady za chvilku pak bude ještě po tyhle tej misi bude část ještě další, kde budeme tady ve dne, kde nás budou ta tanky, že na, jako najíždět, myslím, že nemusím si Panzerfaustem a tady to bude takhle, to je trošku akčnější, ještě zase jít víc. Jo, tady je slovo střelačů, jaký budu brát asi, že to je taky barbra. Ale nevím, myslím, teďka jich chci, jestli to chci teďka dělat, no. Vím, že jsem si tady vždycky, bral, no, protože nevím prostě, byla to jakoby nová zbraň, jsem to zkoušel, samozřejmě má to optiku, viď, tak proč ne? Tak, dobrý, položíme, je mi jedno, že tam jsou chlapci, aspoň je to vypne, úplně musím své drahocené kulky plácat. Tak jasný, no znič pro tohle tanky, ještě jeden zbývá, no jasný, teďka to je tamhle na té hlavní části, kde se pak na chvilku ubytujem, no, právě. Tak jasný, ale bych tam mohl fouknout granát, ne? Počkej, to kdo tady vůbec je? No asi ne, protože na to půjdu prostě do útoku. No tamhle se pak ubytujeme, tamhle v tom kostele, kde jsme vlastně byli před chvilkou, že jo? Počkej, co je? Proč je to... Aha, jasný, už chápu, co je. My nemáme náboje, my totiž nemáme náboje. Tak tohle víte, jak to uděláme, já se rychle vrátím pro toho střelačku teda. A přeněm to za ní, protože když teda ne, to tady nejsou náboje do Tomáša, tak jako... Vemu mu toho střelačku, ne? A nebo takhle spíš, takhle. Takhle bych to udělal. Za MP40, to bude úplně ideální. Ale jenom teď moc nábu nemají, co? Já se pak těším, až tady bude zase toto, až tady zase bude. Já jsem tomu vždycky říkal AKčko, to samozřejmě AKčko není, ale je to STGčko, že 44, myslím, tak to jsem se na to těším, až tady bude, protože to je taky libová zbraň. Taky si tady sice moc neužiju, ale i tady jako parka tady taky je, no. Myslím, že pak v tom Rusku se tam celkem objevuje a tak. Ale to je teďka jedno. Ta se teďka nezajímá, protože teďka si ji prostě neužiju. Takový zmetci, vymřete pořádně, vás rozmasíruju všechny. Jo, tam ten kulomet, ani jsem zapomněl, ani jsem trošku zapomněl, to mi trošku vypadlo. A má to trošku chyba. Na ty týpci, no, naproti to. A tam ten kulomet, já jsem... Musím rychle přiběhovat, to nepůjde, no, šlo by to, ale myslím, že dostanu až moc přes prdel. A nebo... Mám trošku hodit takový masný granáteček. Vykutalená rošťárna. No, tak to prostě zkusit odstřelit, no, dobrý. No, samozřejmě bych ho překvapil za tou zdí, že jo, by to bylo ideálnější. Abych neutrpěl tolik zranění. Tolik ujmy na zdraví. Ale tak... Stalo se. Ty vole, ty bedny. Tak, nazdar, čau, píchám tě, jdu pryč. Utíkám pryč. McDonalde, nazdar, čau, tak, jasný, to tady je takhle problém. Koukneme se sem to, čisto, no jasný, tam máme tank nějaký, no rozbitý. No jasný, než dorazí posledy, jo, to je přesně ono, jej. Nahra, tak, jdeme do další, jdeme teda to ještě obránit. Ubráním to tady a pak se tady asi myslím, že tak nějak pomalu jistě rozloučím. Možná se rozloučím ještě v průběhu této mise, uvidíme. Nebo je zase ráno a za chvíli zase musím do školy, takže. Ano. To je nějak blbá grafika, chlapci, to jsem nechtěl. No, snad se to upraví. Uvidíme. Já jsem si říkal, jako co to bylo, že prostě byl černý, to jo. Tak teďka přijde ten tank, co? Jdeme? Jo, teďka vyprou, ne? Nevím, jak to bude. Jo, tamhle už jdou celý zajízmetci.
Či já si rychle přeskupím sem to takhle. Tak za roužek, ať mám trošku přesnější střílení. A hlavně blížší, že jo. Co je, co se mi zase nelíbí, jo, no, jo, už jdu. No, trochu přebíhám, no, tak, protože to znám, jsem ostřílený, že jo. Tak, jasný, tady Tiger už. Tiger Woods. Dobrá, tady, takže si vezmeme tady krásně nějaké Panzerfausta, ale počkej, počkej, to vyměním. Tak. Dobrý. Pancerovou pěstičku, teď zase musím vrátit se zpátky, ale samozřejmě to nebude jen tak jednoduché, musím se prostřílet, no. Tak, počkej, teď to tady musím nějak přeběhnout rychle. Jo, počkej, jsou i tady chlapci, a jak se sem jako dostali? Řekněte mi, jak se sem dostali ty zmetci, už zase přelezli přes ty zdí, nebo co si? Nevadí, kde se to uložilo tady, výborně. Tak. Ježiš, co dělám, tak, rychle, teďka to tam musím teda nějak, počkej, tak. Musím tady trošku teda pomalejc, no, jestli to tam úplně nahulvát a takhle přeběhnout, musím tady trošku vystřílet, fakt. Joj! No jo, oni jsou zase tady ze strany ještě, tyhle, to mi zase ublíží, to mi tady se tady ublíží, ach jo. Nazdar, čau, ale no, už jsem bez života zase, jako fakt, fakt pěkný, fakt děkuji. Děkuji převelice, jako co se, kde jsem zase vzal ze zádi, jako najednou, jako, halo, co jsi tam chtěl, co jsi tam zase dělal, ty zmetku jeden. Že já právě nechci, ono se tady občas stane, že vám ta zbraň zmizí a pak jdou náboje, že jo. Ale tak to je jedno, já mohl jsem si ji možná asi nechat, já nevím, fakt nevím. Jdu tady trošku důkladně nic prostřílet. Zmetci jedni. Ty granáty zase tady boukají, no. Ty vole, ale tak jako... Tady dostávám slušně na prdel, no. Nějaký životy by nebyly, aspoň trošku. Tak, co tady, tady je čistý? Tady by nikdo neměl být, ne snad, ale ono samozřejmě se zase přiběhnou, že jo. To by prostě nebylo ono. Tak, je to tady čistý. Že tady to samozřejmě čistý asi nebude moje. Výborně, teďka jsem to jenom přečkalo nějakou prostě. Tak, je mrkev. A já rychle pryč táhnu odsaď. Hra uložena, výborně, to jsem potřeboval. Můžeme ty baklažánstvo vypnout, dopnout, tak. A můžeme jít pro další, ten za chvíli jsem před dvěma, že jo, myslím, že? Ten tank, no máme teďka tady crate, že budu muset střílet s nimi. Jak to tady máme? Musím zpátky pro 40, tak asi jo, asi tady pokryjem, no. No tyho, tady je, to jste to tady moc nevystříleli, chlapci, jako co si budem, to jste to tady fakt moc nevystříleli. Tady je blíž, že tady ještě není přehrávání toho kulometu, jako není to sice podle skutečnosti, viď, ale zas můžete furt pálit, takže si uděláte krásnou fašírku si z nich, když uděláte. Což je dobrý, což je zase pěkný, že jo, můžeme ocenit. Tak ty vole, jako bacha, jo, tady s tím útočením na mě. Braň kostel, jasný, bráníme kostel, bráníme. Je to náš domov teďka momentálně, tak ho musíme bránit. No, chlapci, pojďte, pojďte, netlačte se, na všechny se dostane. Vrátí se, jasný, no, to já vím, že se vrátí. Chcete střílet, tak střílejte, no. Tak, všichni ostatní něco, nevím. Já teď zase jdeme tamhle, jasný. Severní přístup, no, musíme posílit a... A ten tank, která dorazí asi až díl, no. Teďka po tomhle tom útoku nějako asi zase jít. Nevím, jak to teďka přesně je. Když jsem tu hru dohrál tolika, tak podle jsou pasáže, u kterých úplně samozřejmě úplně přesně nevím. Tyjo, to vypadalo jak, že tady leží jak mrtvola, již. Trošku vyvýšená mrtvola, no. Mohl jsem si povšimnout líp. Ale nevadí, ale nic se nestalo, jako nějak mi nezabil, neublížil, takže v pohodě. Takže jako na klídek, tady už to dohořelo. Co tady jenom doutná. Vedle mě, tyhle jsem taky procházel, že minulou misi. Tak je to pár pěkně ty uhlíky, jakoby. to jsem vždycky se mi líbilo, no, strašně to. Ale to teďka nebudem študovat, teď nedělá nic o študování toho uhlíku, ale přeskupit zase zpátky, dobrá. A jsme tady odváčení, kurva, že jo. Jo, tamhle odsaď přijde ten tank teda. Tady bude jeden tank, ne, a pak přijde ještě jeden za námi, no teďka už jede. Jo, tady je, jasný, a kurva, to jsem na špatném místě, ne, trošku. Onem. Já bakalářství tu dorazilo, no, zase jít další. No prdele, on čumí sem. To je návno. Přeběhneme, rychle přeběhnout. Pozbírat náboje. Ty vole, to je návno, proč míříš sem? Uhněte mi z cesty, pozor! Teď to někdo dostřelí, teď to dostřelí ten zmetek, to teď tady nějak rozstřelí, ne? To, tak to tady bylo. Jo, tady, jo, jasný. Wow, ty vole,
Zadíčka, zadíčka, zadní vrátka do psychoanusu. Já jsem si povšiml dřív, no. Jasný, zpátky, no, zase se teda přeskupíme. Já tady zkusím teda asi nějakou jako lepší teda přeběhnout. Už bych to střihnul rovnou sem. No, takhle, jak tady padne ten tank, tak tím už tady střihnout, zase tady ty uličky, kde mi tady zase budou bránit tady ty sapové, jo. Tak, baklažání skurvenecký. Výborně. Zadní vrátka už mi teďka nedají, snad. Tak, dobrý. Jo, folej, ty vole. To jsem vystřelil, co, ten zmetek zase, tohle bylo otřes slušný. Ahoj, já jsem hodnej, prosím tě, nejpínej mě. Tak. Teď, co je na hovno? No, zkusím to rychle, zkusím to. Ten kulomet mě šve, to dělo se úplně na angažu a ten kulomet, jo, ten kulomet trošku jo. Kulomet trošku jo. Tak, doplníme tadyhle zdraví. Úplně zdraví, já ho zničím a asi to tady utnu, protože ještě mise je relativně dlouhá, než se dostaneme do další části, kde pak odjedem v jeepu, to prostě bude chvilku ještě trvat. Takže jak říkám, takže teďka asi to tady takhle uložím a doufám, že teda budeme pokračovat dále, no, záleží na vás, kolik dáte palečku či tak, že jo. Takže doufám, že se vám teď ta první část líbila, můžete dát paleček nahoru, můžete dát komentáře krásný, slušivý, napsat třeba vzpomínky ze hrou, cokoliv. Vy to znáte, víte to. Pojďte se do seznamu videí, tam máte další hry, můžete se podívat v mém podání. Na jakoukoliv budete chtít, samozřejmě dle vaší chuti. Dobrý, takže se mějte, smějte a snad teda u další části z této klasiky. Tak čus.